Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Jak jsem slíbila minulý týden, tak dnes vám přináším první díl dokumentu nazvaného Pád kabaly. Ten dokument běhá na YouTube a na Facebooku zhruba od 20. dubna letošního roku a jsou v něm uvedena fakta o tom, jak některé elity v uvozovkách pracují, jaké používají praktiky, co na nás chystají a podobně. Mnohé z těch informací jsou nám známy, ne všechny, ale mnohé. Avšak na tomto videu je pozoruhodné, že spatřilo světlo světa právě v této době, kdy probíhá velmi ostrý boj mezi americkými státními elitami neboli bažinami a globálním zákulisím. Jedná se o nutné odstavení amerických státních elit od moci, čili autorem nebo minimálně podporovatelem, ale nejspíš autorem tohoto dokumentu je globální zákulisí, ne že by ono přímo ten dokument vytvořilo, ale dalo k tomu téměř, bych řekla, nepochybně popud. To video, když se na ně podíváte, tak je na rozdíl od jiných zpracováno velice profesionálně. Dále je pozoruhodné, že zahrnuje všechny ty nejdůležitější oblasti zločinných aktivit amerických státních elit a samozřejmě poukazuje i na některé osobnosti, které jsou jejich tváří, z čehož se dá usuzovat, že právě tito lidé jsou určeni k tomu, aby přestali škodit, čili aby byli pohnáni před odpovědnost a odstaveni od moci. Přestože mnohé z těch informací nám jsou známé, tak ale jsem se rozhodla toto video pro vás připravit z toho důvodu, který už jsem zmínila, a dále proto, že je důležité si uvědomit, že ti, kteří se v něm prezentují jako kvé nebo také kvánon, jsou nejspíš pod kuratelou globálního zákulisí, které s námi, obyčejnými lidmi, rozhodně žádné lepší plány než americké státní elity nemá. Jedná se tedy na jedné straně o pozitivní věc, protože domnívám se, toto video je předzvěstí toho, že mnohé zločiny amerických státních elit budou odhaleny, ale na druhé straně se jedná o video velice manipulující, manipulativní v tom smyslu, že ta skupina, která si říká Q nebo QAnon, se prezentuje jako zachránci, nebo ne oni, ti kvánoni přímo, ale prezentují globalisty, ačkoliv je tak nenazývají, jako zachránce, kteří poté, co vyřídí americké státní elity, pro nás připraví ráj na zemi. Tak toto rozhodně není a nebude. Já vám přečtu trefný komentář, jímž je toto video opatřeno na stránkách Levanetu. Náš pohled. Vypadá to na odpis velké části zprofanované elity, přičemž na povrch vyplavou fakta, ze kterých se lidem opravdu bude dělat špatně, myšleno hlavně těm lidem, kteří se o to dosud nezajímali a kteří to uslyší poprvé, anebo o ty, kteří něco sem tam zaslechli a pustili to raději z hlavy a strčili hlavu do písku. Ten, kdo za tím dokumentem stojí, globální prediktor, ale nemá na srdci blaho lidstva. Světlá budoucnost, popisovaná na konci dokumentu, nebude božím královstvím na zemi, ale jen v pořadí dalším klamem ze strany světového
zákulisí. Tak tolik na úvod a teď už se do toho pustíme a v průběhu budou určité ty manipulace, které zazní, tak je budu komentovat. Tento dokument je rozdělen na 10 dílů a nám se vejde do 3 částí. Dnes uslyšíte první část, budou to první 3 díly dokumentu, v úterý večer další a poslední je plánována na středu večer. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a hlavně pevné nervy, i když ty nejstrašnější informace nezaznívají v této části, v tomto dílu. Až na konci je o nich zmínka, větší podrobnosti budou příště. A ten zbytek z 90% již znáte. Je ale zajímavé vyslechnout si to takto pěkně poskládané dohromady. Takže pevné nervy a pustíme se do toho. Pád kabaly. Tento dokument byl zpracován výzkumnicí a autorkou Jane Osbardovou z Holandska s pomocí bezpočtu v uvozovkách anonů, tedy anonymů z celého světa. Obsahuje tisíce hodin výzkumu. Naléhám na vás, abyste ho neakceptovali jako pravdu. Prosím, udělejte si vlastní průzkum a prověřujte vše, co jsem vám prezentovala. To je jediný způsob, jak se opravdu probudit a stát se nezávislým myslitelem. Snažila jsem se respektovat všechna vlastnická práva obrázků použitých v tomto dokumentu. Pokud věříte, že jsem porušila vaše vlastnická práva, prosím, kontaktujte mě co nejdříve, abych mohla uvést věci do pořádku. Varování, naléhám na vás, abyste zhlédli tento dokument celý až do konce. Můžete shledat první epizody šokujícími či možná i neuvěřitelnými, avšak na konci vám vše zapadne. Poslední dvě epizody 9 a 10 obsahují nečekaný zvrat, způsobující to, že budete nadcházejícím změnám čelit s nadějí a vírou ve vašem srdci. Konec světa tak, jak ho známe. To je první část toho dokumentu. Dokument je rozdělen na 10 částí a my si dnes v prvním díle zhruba třetinou. Takže první část, konec světa tak, jak ho známe. Věci, co mě donutily se zamyslet. Jsme asi svědky jedné z největších událostí v lidské historii. Svět, jak ho známe, se hroutí před našima očima a většina světové populace si toho ani není vědoma. Mocenské struktury, které byly zavedeny po tisíce let, se hroutí, zatímco si povídáme. Brzy se objeví důkazy o plánu elit tak zlým a tak vše zahrnujícím, že lidé budou hluboce šokováni. Dokument byl vyroben, aby vám pomohl se vypořádat s tím, co přijde. Je to dobrá věc? Ach ano, je to nejlepší věc, která se nám mohla stát. Abychom ale pochopili a zpracovali kvantový skok, který jako lidstvo máme uskutečnit, musíte pochopit realitu, nebo chcete-li časovou osu, ve které jsme my jako druh byli umístěni. Zatím nemáte ani tušení. Zlo, které jsme zmínili, pracuje v zákulisí tak inteligentně, tak brilantně, že si toho těžko někdo všiml. V první řadě vám dám stručný přehled věcí, které mě donutily se zamyslet. Věci, díky kterým možná přestanete chtít hledat pravdu. Začněme tedy, můžeme? Jste připraveni? Vydejte se mnou na cestu dolů králičí norou. Začněme s nedávnými lesními požáry, například v Kalifornii. Věděli jste, že tyto požáry zapomněly spálit stromy? Že byly schopné řezání domů napříč? Že stromy hořely zevnitř ven?
že byli schopni nadzvednout auta a praštit s nimi o zem? Ten text, který čtu z titulků, je doprovázen obrázky. Je to opravdu velmi působivé, takže pokud budete mít zájem, tak se na to můžete potom i podívat, aniž byste už museli luštit ty titulky, které jsou hodně dole v tom dokumentu, takže se to nečte úplně nejlépe. Pokračujeme. Jste si jistí, že se jedná o obyčejné lesní požáry? A co toto? Žijeme ve světě, kde se rtuť považuje za vysoce toxickou, ale ne když se má aplikovat přímo dětem, a to v nesmyslně velkém množství. Není pochyb o tom, co jste slyšeli o chemtrails, popírané vládami dlouhou dobu, ale v poslední době uznané a udávané jako geoinženýrské aerosoly. Vypouštějí se do naší atmosféry, aby nás prý chránili před globálním oteplováním. K zamyšlení je však skutečnost, že jsou vypouštěny spolu s těžkými kovy, které se ukládají v našem mozku a kde bylo dokázáno, že způsobují Alzheimerovu a Parkinsonovu chorobu. A věděli jste, že v mnoha zemích, mezi něž patří i moje rodné Holandsko, musíme jednoznačně říci ne darování orgánů, protože pokud to neuděláme, naše orgány budou majetkem státu, jakmile je náš mozek označen za mrtvý. Naposled byl tento zákon zaveden v době nacistické okupace. Věděli jste, že náš současný papež je první, kdo řekl, že peklo neexistuje, ale ďábel ano? Není podivné, že vatikánský sál je plný odkazů na reptiliány. Tady je jeden ten sál a skutečně, když se na něj podíváte z určitého úhlu pohledu, jakoby z dostatečné dálky ze zadu toho sálu, tak jsou tam jasně dvě oči hadí a celá ta konstrukce, ta mozaika, nebo to jsou asi světla, ty lustry, jsou konstruovány tak, aby to připomínalo strupatou hadí kůži. Hady, plazy, čili to byl ten had nejprve v tom sále a potom ještě další hady a plazy a ukazují zase nějakou fotku z Vatikánu. Jinak je toho všude plno na všech možných budovách a když to nejsou hadi nebo plazy, tak tam vidíme různé příšery, jak třeba chrlí vodu a podobně. Někdo si může myslet, že to byl zvyk kdysi ve středověku, ale ve skutečnosti domnívám se tedy, je to známka toho, jakýsi otisk nebo symbol těch, kteří vládli, s kým vlastně spolupracují. To už byla jenom moje poznámka a teď jedeme dál. Věděli jste, že vatikánský teleskop se nazývá Lucifer? A odkdy dělá papež znamení ďábla? To je to znamení, když se vztyčí ukazováček a malíček ruky, tak to jsou jako rohy ďábla. Jsou zde vidět papežové, jak tato znamení bezostyšně dělají. 11. září 2001, kdy jeden pták může způsobit obrovské škody na letadle. 11. září se dvě letadla rozhodla prorazit skrz ocel. Třetí letadlo záhadně zmizelo v budově Pentagonu a čtvrté padlo na zem bez zanechání jakýchkoliv trosek nebo těl. Letadla byla pilotována v uvozovkách teroristy, kteří za sebou měli jen pár letových hodin v malé Cessně nebo Cessně. Malém letadélku. Teď jsou zde záběry na kokpity velkého letadla a té Cessny a je to opravdu tedy velký rozdíl. Pak jsou tu hrozivé útoky na nevinné lidi, teroristické útoky, ve kterých ty samé oběti mohly přežít až tři různé útoky.
A zase je tady fotodokumentace k tomu, že někteří lidé se objevují u více příležitostí jako zranění nebo prostě jako herci, jak říkáme. Já k tomu ale jenom podotknu, že to, že se těch teroristických útoků účastní nějací v uvozovkách herci, kteří markírují tu situaci, tak to ale neznamená, že při tom, kterém útoku nezahynou opravdoví lidé, kteří se tam nachomítli. Teď je zde fotka mladého chlapce a komentář. Tento mladý šťastlivec přežil střelu do hlavy. A vše, co potřeboval, byla pouze náplast. Je tam fotka, záběr na temeno hlavy, kde má jenom náplast. A díky bohu, ne všechny oběti byly lidé z masa a krve. Byly tam jinými slovy i různé figuríny, hadrové panenky a podobně. To jako vážně? Co si myslíte o tomhle? Jste rodič? Teď jsou tady fotky z Disneyho filmů kreslených. Jste si vědomi skutečnosti, že dětské karikatury obsahují podprahové vzkazy o sexu a násilí? Proč? Děláte si ze mě srandu? Víte, že plně vyvinuté plody mohou být legálně potraceny v mnoha amerických státech? O tom jsme přinášeli nedávno, asi před rokem, před dvěma, zprávu, takový dlouhý článek z hlavních zpráv to byl, že dlouhodobě obhajují potraty, říkajíc, že nenarozené děti nemohou vnímat bolest, kdy každý doktor ví, že nervový systém se vyvíjí v plodu jako první? Není potrat plně vyvinutého dítěte to samé jako vražda? Dobrá, pojďme se podívat na karavanu migrantů. Tisíce lidí uprchlo ze svých jihoamerických domovů a šlo hledat lepší budoucnost do USA. Cesta dlouhá přes 3000 kilometrů trvala 1,5 měsíce, aby byly včas na americké průběžné volby, jako politické prohlášení proti prezidentu Trumpovi. To znamená, že šli v průměru 70 kilometrů za den. A teď jsou tady fotky na to, jak vypadali, jak chodí v žabkách a podobně, ale ona to bude ta paní komentovat. V žabkách, nebo na boso, jako tady, nebo tady, 72 kilometrů za den. Proč hollywoodské celebrity podporují používání oblečejových krémů, které obsahují předkošku z malých chlapců? Uvědomujete si, že jsou tyto předkošky skutečně prodávány, že se jedná o obchod? Co bude následovat? Pití dětské krve? A tam, kde se hovořilo o tom, že je to obchod, že se prodávají ty předkošky, tak byla fotka Oprah. Co bude následovat? Pití dětské krve? Teď vám ukážu 5 dalších věcí, i když bych mohla pokračovat do nekonečna. Číslo 5. Věděli jste, že choroby jako AIDS, Zika, SARS a Ebola jsou ve skutečnosti patentovány? Víte, že když je něco patentované, je to vyrobené lidmi, člověkem vyrobené choroby. Děláte si ze mě legraci? Číslo 4. Váš mobilní telefon, počítač, tablet a váš televizor obsahuje spyware, který funguje non-stop bez ohledu na to, zda je přístroj zapnutý nebo vypnutý. To znamená, že jste neustále monitorováni. Každý rozhovor, ať už doma nebo v práci, je nahráván. Proč? A kým? Číslo 3. V roce 2018 firma Monsanto, známá pro svá geneticky modifikovaná semena a plodiny, výrobce jedovatého zabijáka Roundup, byla zakoupena firmou Bayer, chemickým obrem, který produkuje převážně jed. Jinými slovy, naše dodávky potravin jsou nyní z velké části
kontrolovány producenty karcinogenních jedů. Monsanto začalo vyrábět látku Agent Orange, velmi silnou a vysoce toxickou chemikálii, používanou během války ve Vietnamu, aby odstranila lesní porost a zničila úrodu. Ale ukázalo se, že to dělá ještě něco. Způsobuje hrůzné vrozené deformity a různé typy rakoviny. Teď jsou zde opravdu strašné fotky. Podle odborníků fúze firem Monsanto a Bayer bylo perfektním spojením stvořeným v pekle. Číslo 2. V roce 2018 Hillary Clintonová přiznala, že vymazala 33 000 e-mailů ze soukromého serveru používaného vyššími politiky. Nejen to, kladivem rozbila svůj mobilní telefon, SIM kartu a pevné disky. Jakékoliv další důkazy, které by mohly být použity proti ní, byly zničeny požárem, který v uvozovkách náhodou propukl v kanceláři v jejím sídle. Vyklouzla z toho nakonec? To je otázka, vyklouzla z toho nakonec? A v neposlední řadě číslo 1. Prezident Obama obdržel v roce 2009 Nobelovu cenu za mír pouhé měsíce po jeho uvedení do úřadu. Pro boha proč? Přišel odnikud a v té době ničeho nedosáhl. V následujících 8 letech napadl 7 zemí a schazoval bombu každých 20 minut. Kdo pro boha byl v této komisi Nobelova výboru? Svět není to, co si myslíte. A hádejte, co všechny tyto věci mají společného. Byly zcela ignorovány hlavními masovými médii. Ani jeden zpravodajský kanál se o ničem nezmínil, ani nic nespochybnil. A právě když jsem si myslela, že jsem už všechno viděla, toto se stalo prezidentem Spojených států. A ve videu teď vidíme fotky, které opravdu nedělají Donaldu Trumpovi žádnou čest, ba naopak vypadají jako karikatury, jsou to zkrátka záběry, které, když ho pořád cvakají, se musí objevit, vypadá tu příšerně skoro jako blázen. Je to zároveň i vtipné. Myslela jsem, že v životě existují dvě politické strany, levice a pravice, že levice je pro obyčejné lidi, pravice pro bohaté. Ale brzy jsem zjistila, že se mé myšlenky v realitě vůbec neodrážejí. Zdálo se, že Obama okouzlil každého, včetně mě, s jeho pěkným vzhledem a šarmem. Ale jak už jsem řekla, napadl 7 zemí. Pro boha, vždyť to byl demokrat. A demokrat Bill Clinton šel od jednoho sexuálního skandálu k dalšímu. Lhal pod přísahou a prošlo mu to. Možná levice a pravice byly prostě křídla toho stejného ptáka? Navzdory své levicové výchově a pozadí a mé divoké opozici proti Trumpovi jsem se rozhodla dát mu výhodu plynoucí z mého pochybování. Jak ale v první řadě mohl být zvolen? Těsně před volbami se objevilo WikiLeaks. Tomu já podotknu, jaká to náhoda. No samozřejmě žádná náhoda, ale globalisté, globální prediktor zřídil WikiLeaks, aby pomohl Donaldu Trumpovi ke zvolení a zároveň, aby se začaly postupně, nejprve jakoby nezákonně, objevovat ty informace, které teď ta paní, která údajně vytvořila toto video, srovnala do pěkné posloupnosti a takového přehledného balíčku. To je opět jenom moje poznámka a ještě jedna poznámka. Všimněte si, jak v tuto chvíli hovoří o Trumpovi neúctivě, ale s tím, že mu dá šanci, ať se projeví. To je také manipulace. Jejímž cílem je zvěrohodnit to, že tato paní, tato Holanďanka dělala skutečně vlastní průzkumy a v průběhu času prozřela, protože, jak uslyšíte,
potom, zejména v těch dílech 9 a 10, tak ve skutečnosti Donald Trump je velkým bojovníkem podle tohoto dokumentu za naši skvělou světlou budoucnost a proti té kabale. Jenom upozorňuji na to, o čem jsem hovořila už na začátku, že s vysokou pravděpodobností tento materiál byl připraven na popud globálního zákulisí a jako prostředek k tomu, aby konečně byly americké státní elity odstaveny od moci. Takže je zde mnoho informací pravdivých, nicméně jakmile se globalistům podaří sestřelit americké státní elity, tak s námi lidmi opět nebudou mít žádné dobré plány, nemají je ani teď. Přesto je toto obrovský posun vpřed, protože zdá se, že mezi těmi americkými státními elitami, jak jim říkáme my, tady se budou objevovat různá pojmenování. Takže ty americké státní elity, ti, kteří stojí u nich na vrcholu, i jejich slouhové a pohůnci, to jsou ti největší zločinci současnosti. Takže je třeba s nimi učinit krátký proces, odhalit je a odstavit je od moci. No a potom jako další krok bude důležité nenaletět globalistům na jejich lži o krásném světě, který nám oni připravují, ale odhalit i globalisty a potom začít budovat společně lidský svět. Pokračujeme ve videu, končili jsme tam, že těsně před volbami se objevilo WikiLeaks. Založeno Julianem Assangem v roce 2006. WikiLeaks je obří online knihovna ze světově nejvíce citlivých dokumentů, získaných od informátorů z nejvyšších pozic. Mnoho informací se týká válek, špionáže a korupce, tedy těsně před prezidentskými volbami. WikiLeaks publikoval velmi usvědčující důkazy o korupci v rámci Clinton Foundation prezidentské kampaně Hillary Clintonové. Takže, co se vlastně stalo? Tohle se stalo. Dne 20. ledna 2017 byl Donald J. Trump inaugurován jako prezident Spojených států amerických. Jak ale WikiLeaks získalo důkazy o korupci Clintonů, unikly díky zaměstnanci Demokratického národního výboru Sethu Richovi, který byl následně nalezen mrtvý se dvěma kulkami v zádech. Kdo zabil Setha Riche, to zjistíme v následujících epizodách. Co tedy prozatím víme? Donald Trump jako prezident Spojených států. A pak se z ničeho nic objevila záhada Q. A toto je konec první části. A já bych jenom ráda podotkla, že právě tu záhadu Q, jak to teď bylo pojmenováno, také je známo toto v uvozovkách hnutí pod názvem QAnon, takže to považuji za naprostou konstrukci, za vykonstruovanou legendu, která má lidi udržet v klidu s tím, že už je všechno na dobré cestě, všechno dobře dopadne, zločinci budou odhaleni, zločinci budou spacifikováni a pak už budeme stavět ten krásný nový svět. A zároveň to svědčí o tom, že si chtějí zásluhu za pozitivní změny ve světě, případné, které ale nemají v plánu globalisté přivlastnit. Zatímco realita je taková, že americké státní elity a ti zločinci, kteří budou postupně odhalováni, byli vlastně globálním zákulisím, zavedeným nástrojem zcela záměrně proto, aby světu vládl Pax Americana. Cílem nebylo nikdy nic jiného, než vytvořit nový světový řád, zotročit celé lidstvo, ale aby
se toto mohlo podařit, tak v první řadě je potřeba zničit Rusko. A o zničení Ruska se v novodobých dějinách snaží globální zákulisí už nejméně 200 let. Vzpomeňme na Napoleona a jeho vpád do ruského impéria a vzpomeňme na první a druhou světovou válku. Cíle jsou pořád stejné. A také my, kdo se zabýváme situací ve světě, tak víme, že opět v posledních 5-6 letech to bylo jedině Rusko, které uchránilo svět od skutečně divoké a mohutné migrace, ne, že by ta migrace byla zrovna malá, která se udála, ale mělo to být daleko horší a podle plánu těch zrůdných globálních elit, a v tomto se s americkými státními elitami shodují a shodovali, podle jejich plánu měl být vytvořen evropský islámský chalífát v západní Evropě s tím, že nejprve měli islamisté ovládnout západní Evropu, a to jakýmikoliv prostředky, včetně těch nejkrvavějších, a potom měl přijít ten takzvaný hodný islám z Iránu. Rusko toto všechno zatrhlo tím, že v roce 2015 Rusové přišli do Sýrie, aby porazili Islámský stát. Ono je to tam trošku složitější. Globalisté proti tomu nebyli, proti příchodu Rusů do Sýrie, z toho důvodu, že v té době již bylo jasné, že Islámský stát nabývá na síle a že Irán, který byl původně určen k tomu, aby Islámský stát zničil a mohl se potom ujmout řízení celé západní Evropy a vytvoření toho evropského islámského chalífátu, tak v té době již bylo jasné, že toho není schopen, a zároveň v té době se již americké státní elity začaly vymykat kontrole globálního prediktora, protože místo, co by tlumili Islámský stát, tak naopak ho posilovali a stále více tu organizaci teroristickou cvičili, a sice se tvářili, jakože s Islámským státem bojují, ale ve skutečnosti mu nepůsobili téměř žádné škody. To všechno naprosto záměrně. To je jenom opět takové mé poznámky k tomu dokumentu, protože ještě jednou připomínám, domnívám se, a také autoři serveru Levanet stejně jako já se domnívají, že tento dokument byl vypuštěn zcela záměrně globálním zákulisím. Je to určitě pozitivní v tom smyslu, že vyjde najevo, jaké praktiky používají některé elity, a že na základě toho se vytvoří informační pole, které umožní některé ty největší zločince, ale nejen je, ono to se bude dít po celém světě, zrušit struktury těch amerických státních elit a jejich pohůnků a slouhů. To je to jednoznačně kladné, ale na druhé straně to video obsahuje řadu manipulujících informací, manipulativních informací, které směřují k tomu, aby lidé uvěřili v ten takzvaný kvánon a v jakousi skupinu lidí opět z toho západního světa, která vždy měla a má na srdci jenom jejich dobro. Tak to vůbec není. Tito lidé neopustili plány, ti globalisté, na zavedení nového světového řádu, na absolutní kontrolu lidí, na jejich zotročení a tak dále. To všechno znáte. A právě tento dokument má lidi utvrdit v tom, že potom už bude dobře. Nebude, pokud lidé sednou na lep sladkým řečem globalistů o tom, jak všichni zločinci byli zničeni a oni, holubičky, teď nám připravují růžovou budoucnost. V žádném případě to tak není. Pád kabaly, druhá část.
dolů králičí norou. 28. října 2017 byl na kanále 4chan, 4chan umístěn tajemný anonymní příspěvek, který neobsahoval nic jiného než kódy. Byl to začátek nového fenoménu Q, je tady všude Q na obrazovce. Příspěvky od Q, které byly brzy přesunuty na 8chan kvůli hackerským útokům a které se staly stále více a více populární mezi takzvanými kvánony, anonymní lidé, kteří byli na pozoru před lžemi mainstreamových médií, kteří přišli hledat pravdu pomocí jiných zpravodajských kanálů na internetu. Později se v tomto dokumentu dostanu k identitě Q nebo Q. Q komunikuje s lidmi právě pomocí svých Q zpráv. Dává nám útržky nebo drobky, které my, anonové, sbíráme a dešifrujeme. Útržky od Q nám ukazují lepší svět bez válek, zrady a korupce. Svět po velkém probuzení. Opět upozorňuji na tuto manipulaci a jenom ještě mě u toho napadá, že to neznamená, že spousta těch lidí, kteří proto pracují, to nemyslí dobře, ale my, kdo známe zrůdné plány globálních elit, a to jsme my všichni, kdo posloucháme, nebo kdo posloucháte a také kdo tvoříme svobodné rádio, protože od počátku a zejména tedy na počátku jsme o tom hodně hovořili, je mnoho knih přečtených na toto téma Vladimírem Kapalem na našem serveru, v našem archívu, tak víme, že pro nás, pro lidstvo, pro obyčejné lidi neplánuje globální prediktor či globální zákulisí nic jiného než nový světový řád. Já tomu také dnes říkám elektronický koncentrák, který je nedílnou a podstatnou součástí toho nového světového řádu. Pokračujeme ve videu. Q používá slova a krátké věty, které se stále opakují. Ticho před bouří, vypouštění bažiny, věř plánu. Přátelé, nepřipomíná vám to něco? Velké probuzení, věř plánu a tak dále. Teď dál, co píší za věty ty Q. Tito lidé jsou morbidní, toto není hra, následuj mapu, budoucnost potvrdí minulost. Uvažuj zrcadlově, používej logiku. Následuj bílého králíka, nikdy si nemysleli, že by mohli prohrát. Ti, co vědí, nemohou spát, společně jsme silní, oddělení upadáme. Někdy Q příspěvky zkrátí na pouhou tečku. Místo celých jmen se používají pouze iniciály. Někdy obsahují spoustu informací. A někdy nám dává kombinace písmen a čísel, abychom si to mohli srovnat. Byly zavedeny Q hodiny a trvalo nám dost času, než jsme zjistili, jak je číst. A pak se objevila Q mapa, obsahující neuvěřitelné množství životně důležitých informací. Mapa byla vytvořena Dylanem Louisem Monroem a obsahuje přehled skutečné historie lidstva a jejich mocenských struktur. Q není kult, jak říkají jeho odpůrci. Především nám Q neříká, co si máme myslet nebo co máme dělat. Spíše nám dává otázky, stopy a hádanky, abychom my sami bádali a našli odpovědi. A prostřednictvím toho my sami nacházíme pravdu. Díky tomuto bádání jsem se dozvěděla daleko více o americké a globální politice, než jsem kdy snila. Nikdy jsem se o politiku opravdu nezajímala, ale Q mi otevřel oči pro úplně jiný svět. Svět tajných spolků, tajných služeb uvnitř tajných služeb.
a tajném obchodování v obrovském měřítku. Svět stínových vlád, kde 1% extrémně bohaté populace doslova vládne celému světu. Ani naši političtí vůdci, ani naši prezidenti, ale velmi malá skupina, kterou nazýváme Ilumináti nebo Kabala. Dozvěděla jsem se o mistrovském ďábelském plánu zcela ovládnout svět. A co my obyčejní lidé, jako vy a já, nevíme vůbec nic. Ráno vstáváme, chodíme do práce, platíme účty a naše daně, sledujeme televizi a chodíme spát. Nevědouce, že probíhá bitva za našimi zády o světovou nadvládu. Doslova bitva mezi dobrem a zlem. Q neustále ukazuje na to, že my Anonové nebo Anonové musíme sami bádat. A my bádáme, jak pitomí jako armáda digitálních umělců spojujeme souvislosti. Právě probíhá válka o světovou dominanci, o absolutní podrobení mas. Jak je toho dosahováno neustálým vedením válek, zavedením Federální rezervní banky FED a centrálních bank, obchodováním s drogami, ropou a lidmi. Pouze dva američtí prezidenti se pokusili rozbít sílu elit, počínaje tiskem svých vlastních bezúrokových peněz bez dluhů, čímž obešli FED. Byli to Abraham Lincoln a John Fitzgerald Kennedy. Co ještě měli společného? Oba byli zavražděni. Proč jsou tedy banky tak důležité? Co přesně je federální rezervní systém a jeho centrální banky? Federální rezervní systém je centrální bankovní systém USA a navzdory velmi zavádějícímu slovu federální rezervní banky a všechny centrální banky na celém světě jsou soukromně vlastněny. Nejsou to vládní instituce, jsou vlastněny jedněmi z nejbohatších a nejvlivnějších rodin celého světa. Z nichž dvě jsou nejblíže vrcholu pyramidy. Rothschildové a Rockefellerové. Všimněte si, že neřekla, že jsou na vrcholu pyramidy nebo součástí toho vrcholu, ale že jsou nejblíže vrcholu pyramidy. FED byl založen v roce 1913 i přes opozici ze strany americké vlády a některých velmi bohatých lidí, jako Benjamin Guggenheim z velmi vlivné těžařské rodiny, Isidora Strause, vedoucího obchodních domů a politik, a Johna Jacoba Astora, obchodníka, vynálezce a pravděpodobně jednoho z nejbohatších mužů té doby. Bohatství těchto tří mužů v té době činilo přibližně 500 milionů dolarů, což by dnes činilo něco jako 11 miliard. Tito muži byli tak bohatí, že nemohli být koupeni žádnou bankou. Co ještě měli společného, kromě peněz, moci, síly a opozice proti vytvoření Fedu? Ti všichni zemřeli 15. dubna 1912, když loď, na které cestovali, narazila do ledovce a zmizela ve studených vodách oceánu. Náhoda? Jenom říkám, že katastrofa Titaniku byla velmi záhadná. Zbytek opozice byl snadno potlačen, kongres byl vynechán. FED je vytvořen nebo byl vytvořen nezákonně, neústavně, čehož si mnoho lidí ani není vědomo. Pojďme se podívat na viditelný vrchol mocenské pyramidy, kde máme rodinu Rothschildů. Ve zkratce, tato rodina vlastní většinu světa, vlastní každou centrální banku na světě, vlastní FED, ovládají Mezinárodní měnový fond, Světovou zdravotnickou organizaci, financovali obě strany všech válek od dob Napoleona. Financovali bolševickou revoluci, financovali Hitlera a nacisty. Tady bych to jenom opravila.
ne bolševickou, ale financovali revoluci, která měla srazit na kolena nejen ruské impérium, ale celý svět, protože oni to financovali proto, aby trockisté posléze, poté co se ujmou moci v Rusku, tak aby tu revoluci vyvezli do celého světa. A ve chvíli, kdy v Rusku byla opravdu velice těžká situace, byl tam chaos, byla občanská válka, tak se moci ujali bolševici, jenom úplně ve stručnosti. Několikrát o tom hovořil Valerij Pjakin a určitě ty informace najdete i jinde. Ještě připomenu, že původní obsah slova bolševik je zcela jiný, než v co byl přeměněn. Samozřejmě záměrně. Více o tom najdete v našem archivu. Je tam pořád, v němž jsou uvedeny definice jednak bolševismu, jednak trockismu, nacismu, internacismu, marxismu a další. Podívejte se do archivu Studia Lípa a tam to najdete a můžete si to buď osvěžit, anebo prostudovat, anebo samozřejmě na serveru Levanetu v různých dílech vnitřního prediktora SSSR. Vracíme se zpátky k těm Rothschildům. Financovali stroje IBM, naděrované štítky, v závorce první PC, pro účinné stíhání židů nacisty a měli akcie ve firmách Exxon a IG Farben, obchodníky s plynem Cyklon B pro nacistické plynové komory. Odhadované čisté jmění rodiny Rothschildů je 500 miliard dolarů. Když máte tolik peněz a moci, můžete šťouchat do hrudi anglického korunního prince, jako by to byla vaše čupka. A je tam obrázek, jak některý z Rothschildů šťouchá do prince Charlese. A když se té moci postavíte a pokusíte se jim zabránit v převzetí vašeho bankovního systému, zřízením centrální banky ve vaší zemi, která vám půjčuje peníze za šílené úrokové sazby, které nikdy nemůžete splatit, takže se vaše země stane věčným otrokem bankovního systému Rothschildů. Jako se to stalo každé zemi na světě, jste buď vypuzeni nebo zabiti. Vaše země bude napadena a roztrhána na kousky ve jménu demokracie za podpory mainstreamových médií, které vás vylíčí jako diktátora. Teď tam byla fotka Kadáfího a Sadáma. Totéž platí i pro ty, kteří odmítají přijmout všemohoucí americký petrodolar. Je tam Assad vyfocen. A je tu mnohem víc, ale to si necháme na jindy. Rothschildové nejsou jediní, kteří ovládají svět, jsou jen součástí 1% takzvané elity. Další rodinou s obrovským vlivem jsou Rockefellerové, kteří vytvořili své počáteční bohatství díky ropě. Toto bohatství vedlo k masivnímu průmyslovému vlivu. Vlivu v americké politice, v bankovním systému a ve farmaceutickém průmyslu. Zakládají školy a univerzity, zanechávajíce obrovský vliv na to, co by se měli a neměli učit naše děti a studenti. Rockefellerové dále rozšířili svá chapadla moci do lékařské oblasti a nemocnic. Nyní vlastní Rockefellerovu univerzitu s její akademií medicíny a vědeckou akademií, nadaci světového zdraví, americkou rakovinovou společnost, výbor pro léky, americké lékařské asociace a FDA. Vše bylo v rukou Rockefellerů. Dále infiltrovali vzdělávací a lékařský systém pomocí Rockefellerovy nadace, kdy udělovali granty konkrétním výzkumným programům, jako je výzkum a vývoj vakcín, například proti ebole, žluté zimnici, viru Zika, chřipce a Gardasil, který je dále rozvíjen a propagován miliardářem Billem Gatesem. V každém případě majících těch
vakcín nebezpečné vedlejší účinky, jako je potrat, autismus, neplodnost, záchvaty, ochrnutí a smrt. To vše bylo přineseno před komisi FDA a bylo vyjasněno. Vše zmíněné bylo propagováno lékaři a médii, kde Rockefellerové umístili své zástupce na nejvyšší úrovně. Dokonce i prezidenti nás ujišťovali, že je to bezpečné. Veškeré použití alternativního léčení bylo démonizováno, zatímco léčba léky a závislost na ní byla protěžována politickou agendou. Rockefellerové jsou také zodpovědni za přidávání toxického chemického odpadu fluoridu do naší vody a zubní pasty. Jako obvykle média rozšiřují lži o jeho léčivých vlastnostech. Přitom žádný lékař ani zubař nikdy neprokázal jeho účinnost. Jednoduše říkali svým pacientům to, co se naučili v Rockefellerových institucích. Dalším polem zájmu byla genetická manipulace s plodinami. Rockefellerové vlastní miliony akcií ve firmě Monsanto, stejně jako jejich partner Bill Gates. Jejich společný zájem o eugeniku, jejímž cílem je zlepšení genetické kvality lidské populace, nikoho vůbec nepřekvapuje. V nacistickém Německu Rockefellerové financovali strašlivé eugenické experimenty, prováděné na Židech, snažíce se vytvořit nadřazenou superrasu. Takže ve zkratce dvě velmi mocné rodiny, které vládnou světu a jeho populaci, jsou Rockefellerové a Rothschildové. A víte co? Oni nejsou ti nejsilnější. Důležitá věc. Jsou zde jiné rodiny, které převyšují Rockefellery a Rothschildy jak v penězích, tak i v moci. V této fázi ale hlouběji nepůjdeme. Nechme si to na později. Můžeme? Ještě chci teď uvést jednoho muže na scénu. George Soroshe. Mainstreamová média ho popisují jako investora a lidumila. Jeho čisté jmění 25 miliard dolarů. Soros se narodil v Maďarsku, po druhé světové válce se přestěhoval do Anglie a poté do USA, kde vydělal jmění svými hedžovými fondy a nemilosrdnou manipulací finančním trhem. Využíval krize, aby dále zvyšoval své vlastní bohatství a rozšiřoval svou moc. Chlubí se tím, že nepřijímá žádnou zodpovědnost za své činy a zkázu doslova milionů lidí. Cituji, jsem tu, abych vydělal peníze, nemohu a nebudu se ohlížet na společenské důsledky toho, co dělám. Do očí bijící je jeho výběr financování, například NAMBLA, Severoamerická asociace lásky mezi mužem a chlapcem NAMBLA. Jejich cíl legalizace transsexuality a pedofilie a jejich slogan sex před osmou nebo spíš před osmi, než přijde ta s kosou. Asi myslí 8 let, tady sice píše ten, kdo dělal ty titulky 8.00 jako v 8 hodin, ale je tady foto velmi malého, mladého chlapce, asi tak 8letého, takže spíše to myšleno takto. Sex dříve, než je vám 8, dokud není pozdě. Toto je jejich maskot. To je nějaký takový prapodivný medvídek a u toho je napsáno, příčinou pedofilie číslo 1 jsou sexy děti. Proč tento velký dobrodinec podporuje pedofilské spolky jako NAMBLA? Dále je tu Antifa.
antifašistické hnutí. Když se podíváme na jejich činy, nevidíme nic jiného než násilí. Sdílejí velkou podobnost s fašismem, což je na protifašistické hnutí dost zvláštní. Dokonce i jedna z jejich vlajek je v tomto smyslu podivná. Proč by někdo financoval takovou věc? To platí i pro hnutí Na černých životech nezáleží. Na co sponzorovat hnutí, které předstírá, že je levicové, ale v praxi nedělá nic jiného než nepokoje a násilí? Zajímá vás, o co se tu jedná? Tak mě následujte do třetí části. A toto je konec části druhé a zároveň, když procházíme tento dokument, tak se vyjasňuje, kdo všechno, jaké organizace, jací lidé a jejich spolupracovníci a slouhové budou odstaveni od moci, řekněme to takto. Další slovo, které se nabízí, je zničení. Na základě toho dokumentu, jinými slovy řečeno, se dá odhadnout, na které lidi a organizace především jsou zaměřeny ty čistky, které mají následovat. A už se to začíná dít, jak víme. A dospěli jsme ke třetí části, která má název Invaze mimozemšťanů. Nebo cizinců, tady nejsou myšleni mimozemšťané, ale cizinci. O karavaně migrantů, která táhla v dubnu 2018 do USA, se v médiích hodně mluvilo. Podle oficiálních zpráv pocházela většina těchto lidí z Hondurasu, kde karavana začala. A pak se k pochodu připojili lidé ze Salvadoru, Nikaraguy, Guatemaly a Mexika. Hlavními důvody pro jejich odchod z vlasti bylo násilí zločineckých band a chudoba. Když jsem viděla první obrázky, šokovalo mě to, ale pak mi začalo být jasné, že tam je příliš mnoho snímků žen a dětí, což je vždy známkou mediální manipulace a skryté politické agendy. Vždy. Kritičtí pozorovatelé z Kuby si obrázky podrobně prostudovali. Příliš mnoho věcí prostě nesedí. Jak už jsem řekla v prvním dílu, museli tito lidé měsíc a půl každý den ujít pěšky 72 kilometrů. Ale tito lidé nevypadají vyčerpaně, nejsou špinaví nebo ušpinění. Podívejte se na ně, tak čistí, čisté děti, čisté kalhoty, nosí značkové oblečení, jsou dobře živení, tito lidé nejsou žádnými uprchlíky, nejsou chudí. Byla jsem v Mexiku, Guatemale, Hondurasu a viděla jsem bídu. Věřte mi, tito lidé nejsou chudí. 45 mil denně v žabkách, děláte si srandu? Někteří jsou dokonce bosí, kde mají puchýře. Proč si sebou nenesou to, co je na takovou cestu potřeba? Deky, jídlo, vodu? Kde jsou náhradní plínky? Někteří lidé mají malé batohy, ale ty vypadají jako zcela nové. Co se teda stalo? Nejdřív se nasadili mikrobusy a autobusy, aby tyto lidi přepravili z Hondurasu k americké hranici. Žabky, žádný problém, vystupovat se musí pouze příležitostně kvůli skupinovému focení. A aby se získalo co nejvíce lidí, tak se jim nakonec zaplatí. Díky upozornění anonymů se to podařilo nafilmovat, těch anonymů mají na mysli. A aby to bylo pro média ještě účinnější, dávali důležitým aktérům barevné náramky. Skvělé, různých barev s různým významem, které byly známé reportérům a kameramanům. Tady je to zase vidět na videu, ty různé náramky. Stejný obraz, inscenovaná hromadná modlitba. Tito lidé mají oranžové náramky, ti, kteří se modlí jakoby. A pak zase modré náramky. Někteří lidé reagují přehnaně, tady je matka se dvěma
dětmi, které podle fotek křičí a pláčou. A komentátorka či autorka videa říká, to je skutečně přesvědčivé a dostane se to do všech světových zpráv. Tohle je Marie a jejich 5 dětí, které absolvovaly celou cestu z Hondurasu. Dostala se do všech televizních zpráv, kde vyprávěla o teroru a strachu o své děti. Jejich oči byly uplakané a podrážděné od slzného plynu, který na ně zlovolně vrhali Američani. Ale Marie, tvůj příběh má několik vad. Důkladně jsem si prohlédla každý snímek jí a jejich krásných dětí. Na žádném nejsou známky použití slzného plynu. Takže to je ta žena. Má nikoli 2, tam byla na té fotce jenom se 2, ale má dokonce 5 dětí. Jdeme dál. Tento snímek jasně ukazuje, že jsou jedinými, kdo je v akci, Marie a její děti. Kameraman dělá záběry bez ohledu na slzný plyn. Nepanuje panika. Podívejme se podrobně na tento obrázek. Kameramani stojí v kouřovém sloupci, ale nemají s tím problém. Počkejte, vidíte, někdo tady hází kanistr s plynem. Je z řad uprchlíků? Maria vykládala tisku, že se dalšího dne vrátili, aby si kanistr vyzvedli a ukázali reportérům. Styď se, Ameriko. Doufám, že Maria dostala dobře zaplaceno. Opravdu doufám, ale ten příběh nestojí za nic. Rodinu fotografovali jiný den, kdy vystupovali z dodávky na další práci před kamerou. A plechovka slzného plynu? Ten se dá koupit v běžném obchodě, nebo je k dispozici varianta pro policii, ten, který držela ta dívenka v ruce, jako důkaz toho, jak na ně házeli slzný plyn nebo pouštěli slzný plyn. A dále se zde dozvídáme, že tyto plechovky, v nichž je nějaká látka, tak ta látka vyrábí kouř, ale je neškodná. Myslím, že Trumpovo prohlášení, že proti dětem nebyl použit slzný plyn, bylo pravdivé. Vidíte, tady už začíná měnit názor na Trumpa, tak pomaloučku, polehoučku, jako by nic. To byla moje poznámka a pokračujeme. Celé zpravodajství o této události bylo jednostranné a chybné. Producentům bych poradila, aby si příště dávali větší pozor na detaily, protože anonymové jsou jim v patách. Uprchlíci, kteří jdou pěšky 1000 kilometrů, nejdou tímto způsobem. Ani takto, zase jsou zde obrázky, buď v těch žabkách, anebo dokonce klouček na autíčku a podobně. Nemají žabky, nemají zcela nové dětské kočárky. Nelakují si nehty, nenosí vyžehlené košile. Nemají perfektní střih, make-up. Když říkají, že prchají z vlastní země, protože jsou tak chudí, že si ani nemohou koupit jídlo, tak tedy příště neukazujte vaše digitální foťáky a telefony. Vaši uprchlíci, kteří jdou 1000 kilometrů pěšky, nejsou špinaví. A hlavně si dávejte pozor na některé vaše představitele vedlejších rolí. A teď se na videu objevují obrázky vyloženě naondulovaných děvčat, ale i chlapců a zmalovaných také. A když někoho přidáváte ve Photoshopu, tak si dejte pozor na to, abyste nezapomněli na jeho nohu. Tam byl jeden bez nohy, bez jedné nohy. A dokážete se rozhodnout, chcete s tričkem nebo bez? Chcete-li skutečně vědět, co se ve světě odehrává, musíte sami usilovně pátrat. A jak
Kvé neustále říká, a když to uděláte, uvidíte sami, co je a co není pravda. Karavana migrantů byla zinscenovanou událostí s politickým motivem. Kdo zatím stojí? Kdo financoval tak obrovskou událost? George Soros, ano správně, ten velký dobrodinec, spojený s klubem pedofilů Nambla, s organizací výtržníků a násilníků Antifa a s hnutím Na černých životech záleží. Odkud víme, že stojí za těmi všemi takzvanými sociálními hnutími? Není to skutečně žádné tajemství. Podle analýzy jeho daňových přiznání investoval 33 milionů dolarů čistě jenom do známých fergasonských výtržností. Soros slíbil všem, kdo se těchto hromadných protestů účastní, $15 za hodinu. V případě karavany migrantů museli všichni pouze zahrát úlohu uprchlíků, kteří hledají azyl v bezpečí. Peníze, nové oblečení, jídlo, hračky a extra bonus, zahrajete-li svou úlohu dobře. Kdo by takovou práci odmítl? Soros ale udělal chybu, když své finanční sliby nedodržel. Poté vypukly ještě větší nepokoje, tentokrát od rozlobených herců, kteří požadovali peníze. Videa členů Antify ukazující, jak křičí: Soroši, kde jsou naše peníze? Se rychle šířila, ale všechno mainstreamová média zaretušovala. Tak jaký je tedy jeho motiv? Proč by někdo vkládal tolik peněz do těchto masivních a dobře organizovaných hnutí, aby stát destabilizoval? Aby vytvořil rozdělení. Rozdělení podle barvy pleti, politické příslušnosti, náboženství podle pohlaví. Rozdělený národ se dá dobře ovládat, sjednocený nikoli. Vrátíme se k fenoménu Q. Jak jsme viděli ve druhém díle, Q klade silný důraz na vytvoření jednoty. Jednotně držíme, rozděleni padáme. Q nám přibližuje lepší svět, bez válek, zrady a korupce. Ať se vám to líbí nebo ne, úkol se tam dostat byl vložen do rukou Donalda J. Trumpa. Takže pokud bychom vyšli tady z tohoto faktu, tak kdo je Q? No, samozřejmě globální prediktor, protože víme, že Donald Trump plní úkoly globálního prediktora a my všichni svorně doufáme, že se mu vymkne z rukou a že bude spolupracovat jak s panem Putinem, tak s panem Xi Jinpingem a že se jim společně podaří posléze, až nejdříve budou poraženy americké státní elity, tak potom také odstavit od moci globální zákulisí. Tak uvidíme, jestli se v těchto předpokladech nemýlíme, ale myslí si to hodně lidí, mimo jiné třeba ruský analytik pan Igor Panarin, a není sám. Pokračujeme. Většinou, když to lidem říkám, vrhají na mě ty nejdivnější pohledy. Má na mysli, když lidem říká, že hlavním tedy představitelem toho Q je Trump. Díky mainstreamovým médiím si většina Holanďanů myslí, že Trump je narcistickým diktátorem. Ale počkat, nechme raději mluvit fakta. Trump jel do Severní Koreje. Bude chtít vyvolat nukleární válku, psala média. Ale vrátil se domů s mírem. 6 milionů nových pracovních míst bylo vytvořeno za Trumpa. Nejnižší nezaměstnanost za 50 let. Více než 4 miliony lidí mohli přestat používat potravinové lístky.
Trump se otevřeně postavil farmaceutickému průmyslu. Zařídil dosud největší snížení daní pro všechny sociální vrstvy. Je jediným americkým prezidentem, který kdy zadarmo pracoval. Podepsal nařízení o vyčištění oceánů. Slyšeli jste o každé této věci ve zprávách? Ne. Z nějakého důvodu mají mainstreamová média vlastní politickou agendu, ale k tomu více později. Ano, totiž mainstreamová média jsou drtivou většinou vlastněna právě americkými státními elitami alias bažinami. A to je jejich ohromná zbraň, proto také, nebo je to jeden z faktorů, které určují to, že není vůbec jednoduché odstranit je od moci. Pokračujeme. Z mého pohledu bylo jednou z hlavních Trumpových priorit ihned po nástupu do úřadu chránit děti. Čerstvě po své inauguraci prohlásil, že se jeho vláda začne soustředit na ukončení hrůzostrašného provozování obchodu s lidmi, taktéž zvané moderní otrokářství. Dne 21. prosince 2017 podepsal výkonné nařízení o zablokování majetku osob, které se účastnili vážného porušení lidských práv a korupce. Následují další výkonná nařízení na ochranu obětí obchodování s lidmi. Proběhla obrovská kampaň, aby vzdělala rodiče a děti o nebezpečí obchodování s lidmi. Teď zde běží plakáty z těch kampaní. Během let 2018 a 2019 došlo k mnoha zatčením. Byly zatčeny tisíce zneuživatelů dětí, tisíce obětí bylo zachráněno. Také jsem o tom někde četla, ale nikoli v těch běžných, na těch běžných alternativních médiích, takže jsem to nepovažovala za úplně věrohodnou informaci. Toto video to tedy potvrzuje, tak uvidíme, co se bude dít dál a jestli se tato zpráva skutečně potvrdí nakonec, nebo ne. Trump stále znovu zdůrazňuje, že nejvíce obětí je pašováno přes jižní hranici. Ukazuje čísla a statistiky. Udělal z ledna měsíc povědomí o obchodu s lidmi. Informoval lidi o MS-13, zločinecké bandě, která je odpovědná za znásilňování a vraždění mnoha amerických občanů. Přísahal, že je pochytá do posledního. Neustále poukazuje na problém drog, na miliardy dolarů a nespočet životů, které to každoročně odnesou. Neustále usiluje o zeď, o cokoliv, aby se snížil obchod s drogami a počet obětí obchodování s lidmi co nejvíce. Ale mainstreamová média jeho slova neustále překrucují, aby to vyznělo, že přistěhovalci nejsou vítáni. Sledovala jsem tato interview znovu a znovu a můžu vás ujistit, že podle prezidenta Trumpa jsou přistěhovalci srdečně vítáni, ale musí přijít legálně. Komické je, že zeď chtěl i Bill Clinton, chtěl ji i Obama. Hillary chtěla zeď, všichni hlasovali pro zeď, ještě když byli v Senátu. Mluvím o roce 2006, zákon o bezpečných plotech, schválený republikánským kongresem a podepsán prezidentem Georgem W. Bushem. Tehdy to žádný problém nebyl, ale najednou z ničeho nic je Trump odpůrcem přistěhovalců. Čím více se tímto tématem zabývám, tím více chápu, proč Trump tolik útočí na fake news. Ale k tomu více již brzy zpátky k Trumpově válce proti obchodníkům s lidmi. Celá léta informátoři z nejvyšších úrovní vystupovali na veřejnost s výpověďmi svědků obchodu s dětmi pro elitu. Například Ted Gunderson
veterán FBI, původně v Los Angeles něco jako starší tajný agent ve službě, jestli to správně překládám, protože toto zde přeloženo není, tak tento Ted Gunderson sdílel důkazy o tom, že CIA je zapojeno do satanistických rituálů, do rituálů satanistického mučení, nebo spíš satanistických rituálních mučení. Dále je CIA zapletena do obchodování s drogami a únosů dětí, dokonce na mezinárodní úrovni, a také do vraždění bezpočtu dětí po celém světě. To je zde teď tady napsáno anglicky a u toho je fotografie toho pána, teda Gundersona. Dále nás zde nabádají, abychom si vygooglili jméno policejního whistleblowera nebo blowera, ale bohužel to jméno nemohu přečíst, protože je přímo za těmi značkami, co jsou dole na videu, takže bohužel ho nevidím. Dále Sasha Cohen odhaluje pedofilii elit, nebo celý ten kruh, zatímco filmoval ve Vegas, a dále hovoří o tom Sasha Cohen, že FBI to ignoruje, to jeho odhalení. Toto není žádnou novinkou, pouze se o tom moc nemluvilo. Až doposud. Věc se má tak, když o tom mluvím ve své prezentaci, lidé o tom nechtějí nic slyšet, nechtějí se dívat na tyto obrázky, což chápu. Taky bych se raději dívala stranou, ale to mi připomíná známé německé špičky po druhé světové válce. Když byli konfrontovány s nepříjemnými otázkami, jak jste vůbec mohli dopustit nacistická zvěrstva, proč jste nic nepodnikli, odpověď byla vždy stejná. Nic jsme nevěděli, o ničem jsme nevěděli. Samozřejmě věděli, ale bylo to příliš bolestivé a nebezpečné přiznat si to a něco s tím udělat. Já se rozhodně stranou dívat nehodlám. Těmto dětem nepomáhá naše odmítání, ale naše akce. Pro Boha, věnujte pozornost, jsme jedinou nadějí, kterou mají. Obchodování s dětmi pro elitu je hrozivější než pedofilie. Mluvíme o obrovské zločinecké organizaci, která unáší děti a prodává je vysoce postaveným osobnostem, od starostů, soudců a senátorů, po prezidenty a dokonce i královské rodiny. Myslíte si, že je to přehnané? Myslíte si, že je to jen konspirační teorie? Připravte se na pár konspiračních faktů ve čtvrtém díle. Vážení a milí přátelé, a to je konec třetí části desetidílného seriálu nazvaného Pád kabaly. A já vám tímto děkuji za pozornost. Znovu připomínám, že je tam mnoho pravdivých informací, ale že s největší pravděpodobností se jedná o video, které bylo natočeno na popud globálních elit, anebo pokud ne, tak minimálně je jimi nyní využíváno k tomu, aby bylo sformováno takové informační pole na celém světě, které umožní konečně se vypořádat s americkými státními elitami, které páchají toto zlo. Ještě jednou díky za pozornost, dáme si písničku a následuje o trošku zkrácené Letem světem internetem.